Celkem mě hodně nazarali lidi. Vítám vás u Patury Crash Bandicoot Insane Trilogy. A jmenuje mě teda fakt chytnul hrozný rage. A pořád jsme skysli tady. A jak už vidíte, já ten jmenu kousíček vlezu, jestli to bude vidět. No tak, to jsou ty dvě z těch tři, co jsem právě před chvíli přeskočila. Já totiž jsem tušila, že by byla možnost, že by se mi to nepovedlo. Tak jsem tam už radši vlezla. Nedávala jsem to do videa, snad to nebudete brát jako za moc velký nějaký jakože podvod. A teď už bude stačit vyskákat nahoru, kde tam máme tu plošinku už. Že mi pak začne ubývat životy úplně hrozně. No, teď mi zase přibývají naopak. Já nechtěla jsem to riskovat. Říkám, teď už se nemůže nic stát, teď maximálně spadneme dolů, ale jinak nic se nestane. Říkám, dneska je to tady. Dneska je nastal ten den 5. března 2021, kdy se mi konečně povede překonat tu zatracenou úroveň ve hře Crash Bandicoot Insane Trilogy v prvním dílu. Na vlně se vyprdnu, no jen ještě neskákat. No říkám to. Maximálně tak spadu, ale jinak se nic nestane. Nic, času máme až. Aspoň už víme, že nemůžeme chcípnout. To je na tom to hodně pozitivní. No jo, zdá se, že je ta brána vysoká, my musíme přemýst. And focus, soustřed se. Juhu. Aspoň budeme jít do další rovně. Sláva! Sláva! Ty krásu, sice nás spadne hodně krabic. No, čekal jsem to tedy jakože víc jako. Ty krásu, já to dala! Já to nemůžu věřit, ten den nadešel. Ohoho. To nás někam přešouplo, ale budeme to řešit až jindy. Protože říkám, jdeme postupně. Takže teďko druhý level. Teda druhý díl. Možná budu mít štěstí a pojede se mi to obtočit zase zpátky na začátek. Já říkám, nevím, netuším vůbec, jaký budu mít štěstí. Ani nevím, co mě tady čeká. Jo, já vím, co mě čeká. Úroveň, kterou jsem už zkoušela na jiném newsru. To je super. The ill deal. Nevím. To bude ta šílenost, kterou nevím, jak bych ji popsala, ale to za chvíli uvidíte, o co tady jde, za jakou šílenost. Tak, otevře se. Jo, přesně tuto. No, tak to by mělo být v celku. Jak se na to se životama? Dva? No jo, je to bída, je to bída. No jo, tady tuto je dvakrát lehký, ty, jak se tady motají. Cože, teď jsem to mačkala. Nesnažím, když něco mačkám, ale ono to nefunguje. Já stejně si myslím, že už to nejhorší máme za sebou. Super, teď jsem to proběhla krásně. Teď to vzal toho druhého. Pozor tady na úhoře. A hlavně nazbírat ty manga, máme život další. Je. No tak, plošinky, pojďte ke mně. Ty, to bylo jen tak teda teďko. Co? Teď jsem stála na plošině jako hej. Tak ta plošina byla asi nějaká na prd. No super, ty nám to dala jednu lopatku pryč, takže to bude snažší. Právě proto to tam je, aby jsme to šikovně odspinovali, aby nám to urval kus toho větráku. Já jsem se prvně hrozně divila, když jsem vlezla do vody.
A ono bylo po mně. A pak mi to došlo, že já to tím uhořem. Nevadí, nevadí, měli jsme masku. No tak. Dveře, otevřete se přede mnou. Pojď, pojď, pojď. Macha na nejtro, ale to nám myslím nic neudělá, když na to blbě neskočíme. To jsou nějaký myši tohle. To je vidět, že tu ta úroveň takovýho typu tady v tom prvním patře nebyla. Pojezu doleva, jenom seberu tady ty manga a pojezu doprava, protože tam vím, že tam prostě nemám co dělat. Prostě nevím. Co to bylo? No, pochopili jste to, já teda ne. Kuš! Ne! No. Tak to asi neobtočíme. A udělám to asi takhle. Teď se mi zase opět vrátila chuť na že Bandicoota, takže krapet necháme Resident Evil bejt, ale říkám, že jsou jen prázdný, tak teďko budu moct natáčet v pohodě každý den. A v toho pondělí se nám navrátím starý dobrý silnicí, tak snad vymyslím nějakou kravinu. Co bych tam mohla provést? Mě už jakože teda tak něco napadlo. Schválně, co se stane, když vezmeme ducha a uděláme dítě s figurínou. Co pak nám to schválně udělá? Ou, jsem ani netušila, že se mi to povede. No ještě, že mě zachránila maska, fakt ještě, že. Já vůbec nevím, co je to tady za vozítka, tohle co. Přeskočit nebo skočit na jiná možnost není. Super. No, to se nám hodí maska zase opět. Teď doufám, že se nestane to podělí, jako jak jsem těma dveřma prostě prošla jako duch. Je. Yeah. Zase. Já totiž vím, že se ty dveře mají normálně otevřít. A ne tohle. Myš. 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 Si jak říkám pořádně. Ty ještě, že jsem tu masku měla. Co to bylo? Ježišmarja. Tohle není zrovna dvakrát pevná půda pod nohama. Je. Super. Myš. Co jsem to sebrala? Já přece jenom šla na špatnou stranu, tak koukám, že doleva. A sebrala jsem nějaký diamant zase pro změnu.
Tohle co je taky... Ta úroveň šílenost, to mi neříkejte, že ne. No já jenom musím počkat, až přestane ta mrcha takhle tohle co dělat. Hej! No to je jednoduchý, když mi taky blbec nevyskočil. Já si myslím, že je tady šance to dát. Každopádně to bude lehčí než ta zatracená brána. Jedeme dolů. Jo, to se jim hodí, živůdky, pojďte ke mně. Tyjo, teď by to spadlo na nás, by to prostě povolilo z těch krabic. Já aspoň už to budu pěkně rozmanitý, už jsme se hnuli dál. Kram. Ne, rage už dneska ne, dneska se nenechuš vyrageovat. No, jak by ještě myš chtěla vlézt za mnou. Říkám, horší úroveň se dvě nemůže, jo, a pak přijde, jo, s tou bránou jsem si myslela, že to byla nejhorší úroveň, a pak, aspoň jsem si to doteď myslela. Tohle se na to vyprnou, něco jako, že nechce, protože to je jako dost lehký a životy se budou hodit a máme jich málo, jako. Jenom dva, to se nebudeme nic nalhávat. Já si skočila do prázdna. A pak jsem myslela, že se mi to nepojede. A i bez masky jsem to dala. Jak se mi to pojelo vychytat? Říkám, ono to člověk prostě jednou přijít musí. A nebo taky ne. Hele, přestaň skákat a tady je do krabice. No, a je to. No a jako moc nám toho téma nedali. Nebylo to bůh co, ale... Je, myš! No, teď jsem zrovna chtěla říct, že to bude jenom v tom, že budu mít štěstí. On se to musí nějak vzít horem, ale já vůbec nevím jak. Tady jsem prostě úplně bezbraná totálně. Bez té masky. Aspoň za ten diamant. No a pak budu muset dole chtě nechtě. Teda doprava. Tady to bylo doprava, já jsem si tě rozcestí právě popletla. Dobrý. Opatrně, opatrně. To by bylo dobrý, kdyby to vzalo i tu myš. No, tak ne, no. Barely. Myš. Barel. Tady propadliště. A já si ještě nahrabu. Sakra. No tak dobrý, šlu to. Já říkám, nebojte se, to, že teďko
jsem zase chvíli přešla na Crash a ještě hodně dělat ty syníky, prostě přišli týden, že jako zase odstoupíme na chvíli od Resident Evil, tak to se nebojte, to se jdu dělat v pohodě. No. Oh, ty krása, to byla rána zase. Takže tu ty věci, co tady lezou, jsou šílené. Já jsem taky na ně opatrně. To jsou takový hlídači, jakože. Bych řekla. Super. Právě jsme dobrusili do konce dalšího levu, jdu spíš doklouzali nějak. Tak yes! Možná to po nové době zase bude nějaká část, kde jsme to srávili všechny díly. No jasně, když tam to bude jenom kousinček. No a ještě diamant jsme upořistili plus. Takže to je na tom ještě lepší. No se jí nedělí tohle z toho. Ježišmarja, doufám, že nebude závodní level. Doufám, že to bude ta hrobka. Chci hrobku, ne závodní level. Doufám, že to bude tomb time. Čas hrobek. Co já říkám, kdybych měla kliku to otočit zase na ten první díl, to by fakt jako bylo super. A doufám, že mezi tím nepřekyne těsto. Vlastně, když člověk studuje v učňáku obor pekař, tak musí péct. I když neříkám, že bych se mi nechtělo. Ale jenom co chci, což je vážně. A jejej! Tady je to závodní level. Zdá se, že nás to nemine. No ale. Závody mi pak jako moc dobře nejdou. Jenom ve starém Need for Speed. A v tom novém Need for Speed Heat vůbec jako, to fakt jako jsem ráda, když to dojedu. Pře mě jede zatáčet. Jeb, no. Jabka, ne jabka. A nejhorší na tom je, že musím dojet z první. No, uvidíme. Je, pojď si je. A zasítím si to teda jako dost enjoying, to nemůžu říct, že ne. Hele. Je, policejní auto, výmony. Hlas. No jo, kdyby nenapálila do policejní auta, tak... Yeah. No, to víš. Kdyby nebyl finish už hned tady. No, čtvrtá, no. Ale zase jako nebylo to tak špatně na ten začátek. No jasně, že chci restartovat štělný čas. Hogride. Teď už aspoň víme, jak to vypadá celý nějak. Yeah. Když já vždycky vynu do výmu. Hej! Jenom mě vrazil. A to jsem chtěla říct, že to jde jako líp. Ale nakonec se ukázalo, že ani moc ne. Aspoň, že mě to baví.
To je to hlavně. Vykašlu se na jabka, je. Hele, zlepšený třetí. Tak pak budu druhá a pak budu první. Takže ještě dvakrát bychom měli jíst a pak už to bude. Může se ptát, jasně, že jdeme znova. Aspoň mě to nehorázně baví. Hm. Doufám, že moje propočty budou fungovat. Snad jo. I když to tak nemusí být zrovna zákonitý, že když jsem byl předtím čtvrtá, pak třetí, že teďka budu druhá, pak první. Aha, zase tohle. Ty mrchy do mě bourají. To je zase prostě jednu skejstnu tady. Zcela blbě, moje výpočty se evidentně totálně zmejlily. Byla tam čtvrtá ještě horší než předtím. No jo, zavnili. Já jsem viděl, že to přijde, ale že už. No zase, jak se říká, no to přijít muselo. Proč brzdíš? Jo, můj problém jsou vždycky zatáčky, protože já to vždycky tam chci napravit, jako abych to rychle projela. Přitom bych spíš měla právě zpomalit. Pojď. Proč nemůžu být aspoň třetí? To se dá jako zvládnout líp než první. To máte být prostě být všude, musíte být zákonitě furt první. Jako mám být asi první, když to není jen tak. Jako zase nejradši bych přeskočila level, ale nepáš žádný takový. Už stačí, že přeskakuju díle, že to nejedu podle dílu, ale podle levu. To už stačí na takový jakýsi podvádění až. Ztracená policie. A to silnice vypadá hodně dobře. Tak jako reálně na to, že je to vlastně takovýhle typ grafiky, ve které to nemá vypadat reálně. Yeah. Říkám, možná kdyby ta trať byla delší, tak bych to svedla. Tyjo, já vždycky, mě se to koukám, že se bude střídá. Čtvrtá, třetí a takhle furt dokola, no tak to první asi nebylo v životě. No tak, trochu optimismu, trochu víry do toho. Tam to jsem taky dala jednou krásnou, ne, tak to taky jednou krásnou nevyjde. To je takový, že člověk na toto musí mít výdrž a prostě si věřit, že to dá. A taky to pořád zkoušet.
když to zkoušet nebude, tak v životě nemůže být první. No tak pojď. Je to nemožný, teď já to furt střídám. To se říká karma. To je prostě špatný den. Ne, to není špatný den, to je špatný volbar. Nebo ne, to za to může hrát. Jo. Bobby film. Prej, jo. To je ta nejstarší film. Prej, chtěl jsem si jenom vzít tu Venuši ze žele. A pak, jo, to znám, to je ta nejstarší film. No, když je Venuše ze starého Řecka vlastně bohyně, tak to určitě bude nejstarší film. Už jsem třetí, já jsem teprve tady. Jo, bez vád, jsem druhá. Těsně. A už jsem byla aspoň druhá. Já jsem ho málem předjela. Cože to už je 27 minut? Jak to sakra tak rychle může utéct? Když bylo před 23? Nemůžu jít vepředu. No tak tam dojít dopředu. Já bych se jako začínat vepředu. Jo, no tak to by se mi líbilo. Já už ho to takhle vždycky. Když máte v nějakých hře závod, tak jste vždycky poslední a máte za rukou se dostat dopředu. Oni vás nešoupnou hned dopředu, jako, aby vám to usnadnili. Ne. Pojď. No, bez zatím přijeli tu ten byl. Aspoň jsem už nebyla třetí nebo čtvrtá, už jsem byla druhá. Nemůžete mi za to aspoň hodit nějaký stříbrný medál? Co za to? To už by byla jiná. Jo, a je to velký. No, pořádně prostě. Řekněme jako víčkovou nějaký konzervy, ve které máte kompot, teda ty sklenice, víte co myslím. Tak jo, vypadá to, že tohle jsou už právě poslední jízda. Už nám došly prachy, už se nemůžeme dál vozit po autodromu. Takže jo, ten nebo ho v příštím videu. No tak nic, aspoň jsem skončila druhá, takže nazdar, uvidíme se zase příště.